Ladím se na frekvence roku. Děkuji proudům synchronicity, že jsou mým podporujícím prostředím a že mě přivádí právě do těch událostí, které jsou pro mě uzdravující a ku prospěchu. Láska, odpuštění, uzdravení, usmíření, Bůh, světlo, zázrak. Děkuji zázrakům uzdravení, usmíření, že vstupují do mého života, že je vnímám a zakomponuji, že je používám jako běžný princip mého bytí. Děkuji každé mé buňce, děkuji každé mé bakterii, že je moje podporující prostředí. Posiluji láskou a úctou kulturní bakterie v mém těle a na mém těle a stávám se s nimi inteligentní, láskyplnou jednotou.